Společnost LoExpress, významný soukromý poskytovatel železniční autobusové dopravy, má za sebou další rok růstu. Ve vysoce konkurenčním prostředí se mu podařilo v loňském roce zvýšit obrat a i počet zákazníků. A já tady dnes vítám generálního ředitele společnosti, pana Petra Kellera. Dobrý den. Dobrý den. A chtěla bych se zeptat, pojďme se nejdříve podívat na čísla za uplynulý rok, co na nich hodnotíte nejvýše a jak jste s nimi vlastně spokojený. Tak jsme rádi, že se nám podařilo výrazně zvýšit tržby. V podstatě jsme se dostali vlastně na 800 milionů korun v České republice, což je více než zdvojnásobení našich tržeb. Důležitý ale je i zisk a na úrovni provozní ziskovosti, tak tam se nám podařilo dokonce strojnásobit naše výsledky. To znamená na úrovni EBITDA v podstatě dosáhneme pravděpodobně něco kolem 90 milionů. Samozřejmě tohle jsou čísla zatím indikativní a neauditovaný, ale podle prvních odhadů to vypadá i tak, že budeme mít celkově teda za Československo čistý zisk pro celou za Československo teda. V rámci těch skupinových výnosů tam zahrnujeme teda i naše aktivity v Německu, kde jezdíme mezi Berlínem a Stuttgartem, ale taky Polsko a Slovensko samozřejmě. No jak jste na tom byli loni s počtem zákazníků? Jaká jsou čísla v tomto ohledu? Tak to nás samozřejmě těší nejvíce, nebo ještě mnohem více než ty finanční čísla, tak důležitější jsou ty zákazníci, protože vlastně velkou část roku nám chyběla jedna jednotka a přestože často jsme vyprodaní, tak v podstatě se nám podařilo zvýšit teda i počet těch cestujících a tam jsme se za celou skupinu dostali na 1,8 milionů, což je nárůst zhruba nějakých 20% oproti předchozímu roku. To je rozhodně obdivuhodné. Když jsem se dívala na podnikatelské aktivity vaší společnosti za uplynulý rok, tak mě napadlo jediné slovo a to je expanze. Vám se podařilo rozšířit železniční dopravu službivní do Polska i do Německa, což je poměrně unikátní na to zemské prostředí. A já bych se chtěla nejdřív zastavit u německého trhu, když se podíváte na situaci tam a u nás. Jaké jsou rozdíly, jak byste je porovnal? Jasně. Tak Německo především je mnohem více pokročilý v oblasti liberalizace železnice. Ta už tam začala někdy v 90. letech. A znamená to, že například v dálkové dopravě, to znamená v klasické intercity dopravě, tak se vlastně nedotuje železniční doprava a v oblasti regionální dopravě se aktivně soutěží. Když vezmu například Bayerische Eisenbahngesellschaft, to je jeden z těch největších objednatelů tam, tak ty v podstatě koordinujou 7 různých dopravců. Takže je skutečně vidět, že to tržní prostředí je prostě více vyzralý a proto jsme rádi, že tam můžeme podnikat. A jak zpětně hodnotíte aktivity v Polsku? Tam působíte několik let, ale železniční dopravu tam poskytujete prvé od loňského roku. Tak, v Polsku máme velmi věrné zákazníky a fanoušky, bych řekl, protože v podstatě, když jsme tam vstupovali teda autobusovou dopravou, kde vlastně dneska jezdíme do Varšavy, do Krakova a do mnoho dalších měst, tak v podstatě tu službu, kterou jsme tam přinesli, skutečně byla nevídaná v té době. Minulý rok teda jsme vstoupili i železničně a teď vlastně nabízíme přímý spoj Praha-Krakov. Opět se nám podařilo skutečně získat pozornost veřejnosti na tom prvním spoji, který vlastně se konal minulý léto, tak bylo spousta zástupců právě i té železniční veřejnosti polský, takže je vidět, že prostě tam je skutečná poptávka po kvalitní železniční dopravě. A je to vidět i na čísle, že v Polsku vlastně počet cestujících v železnici je o desítky procent nižší než ten evropský průměr. Takže tam samozřejmě je prostor pro další růst. Když říkáte růst, chtěla bych se zeptat, jaké vnímáte největší překážky v dalším rozvoji? Tak je to samozřejmě to prostředí, to regulatorní prostředí a když vezmu třeba Českou republiku, tak je to někdy i
dejme tomu, nepředvídatelnost některých kroků vlády. Proto, abyste mohl podnikat, tak potřebujete vědět dlouho dopředu, jaký budou daně, jaká bude infrastruktura, co se bude dotovat, co se nebude dotovat. A především potřebujete rovné podmínky, to znamená, musíte mít stejné šance jako například státem vlastnění dopravce, takže to je samozřejmě něco, co nás brzdí. Na druhé straně železnice je i velmi kapitálově intenzivní trh, takže zkrátka prostě my si musíme podívat i na možnosti, kde získat další kapitál, další rozvoj a podobně. Někdy se stává, že firmy rostou i prostřednictvím fúzí a akvizic. A mě by zajímalo, jaká je vaše strategie v této oblasti. Zda byste mohl komentovat. Jasně. Tak my jsme jako velmi aktivní. My jsme udělali několik akvizic už v minulosti. A samozřejmě neustále se objevují nějaké spekulace v tisku a my to bereme sportovně. Říkáme si, že když je takový zájem o nás, tak asi děláme něco dobře. Ale určitě budeme do budoucna dál sledovat velmi pečlivě příležitosti pro nás. Tak to se tedy uvidí ještě do budoucna, jak říkáte. Pojďme se každopádně podívat na současnost. Získali jste smlouvu v Pardubickém kraji. Na co se mohou cestující těšit? Tak my jsme získali smlouvu v Pardubickém kraji a i v Zlínském kraji, kde budeme zajišťovat dopravní obslužnost. Na co se lidi můžou těšit, budeme nabízet v podstatě všechno, co nabízíme v dálkové dopravě, i v té regionální dopravě. Tam vidíme ohromný potenciál na růst. Tam vidíme zkrátka, že v minulosti byla regionální doprava velmi zanedbaná. Takže na co se lidi můžou těšit konkrétně, samozřejmě je to perfektní Wi-Fi připojení, jsou to zásuvky, je to bezbariérovost, je to nízkopodlažnost, prostě mnoho služeb, které nabízíme právě už dnes, tak tam právě chceme přinést. Když si podíváme na obsazenosti v regionální dopravě, tak ty se běžně v Česku pohybují pod 30%. Naopak my máme obsazenost někde mezi 60 až 70%, takže věříme, že tam dokážeme dostat mnohem více lidí. Konkrétně v Pardubicích tam budeme obsluhovat linky 024, 025, což jsou linky právě v tom Orlickém regionu. V rámci našeho souboru budeme umožňovat nebo budeme poskytovat i připojení do Polský Wrocławy. A dále, na co se teda nejvíce těším, že budeme poskytovat spoj až na Králický Sněžník. Takže věřím, že to přinese mnoho dobrýho pro Pardubický kraj. To zní jako zajímavý tip pro sportovce, pokud se dívají na naše video. Každopádně, když se vrátíme k dotovanému trhu a k vašemu vstupu na něj, museli jste jako společnost podniknout i nějaké změny? Tak my jsme naší společnost už na konci minulého roku vlastně trochu reorganizovali, to znamená teďko máme vlastně Leo Express Global jako holdingovou společnost a i jako společnost, která v podstatě akvíruje a získává nové železniční materiál nebo nové vozidla. A pak máme dceřiné společnosti, kde máme Leo Express Československo, máme Leo Express Polsko, máme Leo Express Německo. A tyto dceřiné společnosti především nabízí teda komerční dopravu a pak máme Leo Express Tenders, který nabízí tu závazkovou dopravu, teda především teďko v Česku, ale chceme expandovat i v Německu. A nám vlastně tady ta struktura umožňuje být velmi transparentní i vůči těm veřejným objednatelům, protože vlastně pro ně je důležité, aby prostě viděli, kam jdou jejich peníze a to vlastně tím pádem jako můžeme takhle odděleně vykazovat. S nimi to tak. Když teďka zahrajeme na věštce, chtěla bych se zeptat, jak předpokládáte, že se bude vyvíjet železniční trh po roce 2019, jaké by se mohly objevit největší hlavní trendy? Jo, tak v podstatě tam je několik milníků. Jedna, která 2019 končí současné smlouvy pro České dráhy, takže určitě dojde k nějakým změnám. Věřím, že dojde k zefektivnění
tý veřejné dopravy. Na druhé straně v prosinci 2023 končí vlastně období pro přímé zadání, takže v podstatě všichni se chystají teďko, a to platí napříč celé Evropy, takže vlastně všude se teďko chystají na soutěže. A věřím, že právě v tomto období i pro nás bude spousta příležitostí, kde se právě můžeme zúčastnit a kde budeme schopni dál se rozvíjet. Vypadá to tak. A poslední otázka z mé strany. Co se soutěží týče, už jste to nakousl. Česká vláda slibovala soutěže i při vašem vstupu na trh a já bych se chtěla zeptat na váš názor. Zda si myslíte, že ten slibovaný harmonogram se někdy podaří dodržet? Jasně. Tak já si myslím, že jo, protože v podstatě ty čísla, které dneska máme k dispozici, to znamená, když si vezmu osobo kilometrů ve veřejné dopravě, tak je vidět, že vlastně od vstupu soukromých dopravců v Českých železnicích roste počet osobo kilometrů každý rok o nějakých 5-6%. Je vidět, že je skutečný tlak na kvalitu. Podobné zkušenosti třeba dělali regiony i v Německu, jo, Bayerische Eisenbahngesellschaft, už jsem to jedno zmínil, tak ty už soutěží od 90. let a v podstatě neustále se zvyšuje tam počet těch osobokilometrů. Takže já věřím, že tohle je příležitost i pro Českou republiku a věřím, že už dnes všichni pochopili, že otevírání nebo liberalizace železnice je příležitost, nikoli hrozbou. Pane Kellere, děkuji, že jste přijal pozvání do studia, děkuji za vaše názory, za vaše odpovědi a přeji hodně štěstí ve vašem podnikání. Ať se děkuju. Naschledanou. Naschledanou.